Autor projektu Petr Vališ vám spolu s partnery přináší Český skytest. Nejkomplexnější test modelů lyží pro sezónu 2011-2012. Ahoj, já jsem Petr Vališ, jsem autorem Českého lyžařského testu. Tento ročník jsme testovali modely pro sezónu 2011-2012. Měli jsme krásné počasí, množství lyží, super testovací tým, takže myslím, že celé testování vyšlo přesně podle plánu. Letošního testu se kromě zkušených instruktorů a rekreačních lyžařů opět účastnili i špičkoví závodníci. Jejich pohled na rozdíly mezi lyžemi je velmi specifický. Jsou totiž zvyklí jezdit výhradně na závodních modelech. Tak rozdíl mezi komerční a závodní lyží je poměrně velký. Hlavně je to v tvrdosti, právě v rychlosti a v určení pro lyžaře. Tak já myslím, že závodní lyže jsou tvrdší, protože určitě závodník má větší sílu a je zvyklý na to je točit. A nevím, jestli by normální člověk to zvládl. No tak lyžaři musí trénovat hodně všeobecnou přípravu, hlavně vytrvalost sílu, takže je to poměrně dost náročný. Trénuje se třeba 3x až 4x týdně. Ten trénink je celoroční. Trénujeme vlastně přes léto, jsou většinou suché tréninky, které jsou prokládané nějakýma ledovcema. Je to samozřejmě fyzička v posilovně, běhání na hřištích, bruslech, cyklistika. Potom na podzim už se začíná pomalu jezdit na ledovce a tam vlastně už se začíná lyžovat, začínají se jezdit objemy, brány. A v zimě se kombinuje fyzická příprava s tou lyžařskou. Před investicí do nových lyží důkladně zvažte své schopnosti. Tak některý lidi si myslí, že čím si koupí dražší lyže, tak tím budou pro ně lepší. Že jo? Prostě lidi, kteří víceméně neumějí lyžovat, si koupí lyže téměř závodní nebo prostě jakoby ten odladěný závodní model, který jsou samozřejmě na ně hrozně tvrdý, nekompromisní a prostě když oni na tom, když nemají tu techniku, tak prostě jim ta lyže nezatočí a pak s tím bojují a zbytečně pak se diví, proč jim to nejde to lyžování. No, já bych doporučil, aby každý, kdo si chce koupit nový lyže, aby si nějaký testování nebo nějaký testovací den jakýkoliv značky našel. Aby vůbec si srovnal, co chce, co mu sedí. Může mít něco načtený z nějakých testů a pak se na ty lyže postaví a zjistí, že mu to vůbec nevyhovuje. Takže určitě, než si koupit lyže, tak to vyzkoušet. Je podle mě úplně jedno, z jaký značky to bude, ale hlavně vyzkoušet typ, který sedí. Že ty rozdíly už mezi těma značkama tak velký nebudou. Já s tebou úplně souhlasím v tomhle tom, protože každý ten styl lyžování je osobní a každý ho má někde jinde. Víme dneska, když porovnáme dvě stejné lyže od jiné firmy, jsme sami překvapení, o kolik je vázání posunutý dopředu či dozadu. Takže tím pádem, kde my máme těžiště, tím by nám mohla vyhovovat ta značka. Takže opravdu tohle to doporučuji lidem, aby si vyzkoušeli tu lyži, aby si našli opravdu nějaký ten svůj volný čas a zaměřili se na to, že tu lyži přece jenom nekupuje na jednu sezónu, ale navíc. A myslím si, že investice do lyže, která člověku sedí, je opravdu bomba. Všem bych rád popřál krásnou sezónu, hodně sněhu, zimu bez zranění a to, abyste si zajezdili co nejlépe na těch správných lyžích. Již dnes se můžete přihlásit k účasti na dalším ročníku skytestu, který se bude konat v dubnu. Navštivte stránky www.českyskytest.cz pro další informace.